Já to vidíme líp. Čau, čau. A jsou ksichty teda. Někdo normální třeba. Dejme tomu. A tady.
A to je jedno. Říkám to tak. Tutoriál? Nechci tutoriál, na co? Jaká tma na to, že jsou teprve 4 hodinky? Chtěl jsem se ho udělat trošku strašu, ale tak asi prdno. Asi to není pro nás starý pardálí. Finally meet you, man. After all that time on Life Invaders, man, we friends in real life now, huh? Look at you, dude. You like smaller than you look in your picture, but oh, fuck it, it don't matter. Hey, I heard you wasn't a big talker, right? But I said just probably need to get settled in. Got that jet lag, you know. So I got a little gift for you. Welcome to Los Santos. Untraceable. You gotta love that. Who your partner is, pimp? Who your partner is? Man, dog, I'm glad you're here, man. It's all kinds of opportunities in Los Santos. I mean, that's if you got the nuts to pull them off. And don't even trip, man. Your boy know people all over the city. Like the boy Hal, he is like hands down the best mechanic in town. Or the other boy Simeon, man, he's literally the best bullshit artist in town. Or we can go fuck with the homie G, or any of the homies from family for that matter. You straight. Matter of fact, we gonna fall through on Hal right now, see if we can get us a race, you know? You with the business, we can make us a little wave. Should I do? Should I hang with the bankers? Should I hang with the I'm thinking fuck school. Mom's banging at the door. Letting me know my black ass best is the flow. Here we go again. Teachers wondering where I've been with no apps and slip when I bounce in. Smelling like the stick in your shit on the streets. Got stress joints. For a buck 50 years, 30 or so. Pop popping out the bungalows. Me and Sal Mac grow. Scripting the order hoes. Leaving throws from the game I spit. Holla need the version, but I'm knowing bitch. You love dick. So what's up, Rick? Get Gonzo, rock that top. You on my top. My yeah, dawg. This is the spot right here. Go post up right there real quick while I make this call. We're gonna get you a car or something to race in or stare at the back of my shit in. Cause you're gonna eat my dust, punk. Shay Shay. Hey, see tutorial, Johnny.
chcete přeskočit tutoriál? Ano, tak proč mi tady jde nějaký potěpený tutoriál? Myslím, že to je úplně jedno, ne? Koukám, že jsem si vzal dobré auto. Voní, vole, voní. Super auto, drží. Ui, cipé. Ty Tracy zničil tomu Pražákovi bránu, Kájo. Je to pravda? Bránu? Stodolu. I s krovama! Dej mi držbu. Jestli to je nějaký tutoriál, tak to ještě nechá. A jak ty tutoriály? Hazard.
Puste mě normálně, já si chci zastřílet. Hlavně si chci zajít pro normální auto. Clean. Hey, what that shit do? You trying to make some cheese? My boy Gerald G, he looking for somebody low-key right now, and to be 1,000 with you, I'm thinking you. Look, Hello. It's a big exchange of merchandise going down. The Vagos and the Ball Eaters and squash their little cultural differences or what the fuck ever. Anyway, why don't you slide down there and see if you can shake up the free market economy a little bit and get that cheese. Hey, I'm gonna text you the boy G address. Don't even trip, he's straight. That's my dog. You know we got you. Tak si musím na to se zvyknout, jak to fungovalo. Unik, debile. Oh!
Oni saláte. Ty čouhni! Tak.
tak ne. Hey, G, come out here, man. My folks here. What's up, dawg? How you doing? Well, goddamn, you antisocial motherfucker. You gonna speak? Hey. See? I told you. Y'all gonna get along great. Y'all can get to take this shit on the road and have your little ventriloquist act going on. Maybe you can stick your hand up his ass. Give him the dough. Yeah. All right, here. It's right. Don't bother counting it. You get anything else interesting, bring it my way. Yeah, what I tell you, motherfucker, he like you. And now you got you some bread, what you need to do is go get you some motherfucking gear, because you bummy as fuck. You can't be walking around with me looking like that. You need to better representate yourself, you know what I'm talking about? Hey, G, don't get lost, fool. Come on, man, tear that shit off, man. I need my commission, G. You hear me, dawg? I need my commission, nigga. You about a stingy motherfucker, man. Malička úprava. Ani nás neotravuje. Public. Oh, pěkná kolona.
Starý tutoriál, jděte do oblečení. Dál. Hey.
Tady byl někdy barák, ne? Ke koupi. Hele, tady je. Tak. Nazar. Máš pěkný auto, dávaj. Zase nemám usplněné úkoly, ty vole, jděte už do prdele. Nepotřebuji krást. Mrdám vás. Já se tady vypnu tutoriál.
Koukám, že ani ne. Just leave now, please. Okay, okay, I'm trying. I can't go any faster. Ahoj, kluci. A? Jak já nesnáším tuto reality, vole. Šplej ty, herečko. O, zkouším po dlouhé době. Ukradni auto? Takže bu... Ukradni auto, okej. Okay. A to se potřebuji dostat zase zpátky tady. Oni vole. Tak mi to něco připomíná na našich silnicích. Ale zombiky hrajou, ale a na serveru nikdo není. Oni vole, jsi v protisměru.
Kolik máme? Tři hodinky? To už asi nestihnu. Tyhle, to je žijadlo. Akorát v těch zatáčkách to trošku nedává. Tak co, kdy seš? Seš tu? Autičko, kde seš? Co na větru bíš ty, skupino? A, seš tady. Dobrý den, pane. Máte pěkné auto. Vypadni. Uní, kreténe! Simeon said he'd spy. Whatever you want, he'll pick up the tab this one time. Blá, no dobré, no a už mě pust, už to chci prodat. Dělej. Tutoriálové keci si nech pro sebe. Nechci posprejovat. Nemám rád tutoriály. Tak, jsou spokojený? Co zas chceš ještě? Já to chci prodat. Já tady nic kupovat nechci.
Tohle, a. Dál. To můžu prodat? Nebo ještě furt nic? Jsem angličtinář. Ještě něco? A já to chci prodat, já si to nechci nechat. A 14 000, pohoda. Easy. Chtěl by to nějaký barák, že? Kde jsem bydlel? Kde jsem to bydlel? Ej, jdi do prdele, ty vole. Si musím vzpomnout, jak to bylo. Prostě ten barák je někde tady, asi tady. Dobrý den. Já nikam nechci chodit, jděte do prdele. Trivu. To je moc dobré. A změnili to náhodou?
Arsın bebeğe. Ten. Což veš, nebudu jsem se sám sebe, ty vole. Podle mě jsem byl tady. Kdysi dávno. Ale prd velebnosti. Tak zatím tohle. Však mám prachy, mám... Jo, rank 5, aha. A jaká... Garáž aspoň. Tyhle, proč to nejde pusnovat? Rank 5. Nesplnil jste úkol, máte smůlu? To mě napadlo, že bych se mohl stavit. Pro ně piper. Oni. Hello. Fucking jerk! I can't even take a full hour lunch break. Te comprendo. Co já jsem to, když jsi měl?
I don't like people getting too close. Plyn není ona, ale vadí. Já nechci nějaké úkoly, já si chci sám vybrat úkol. No nic, 5 hodin. Pomaličku skončíme, jestli mi to teda pustí. Nechci nic rád, tečka. Já si najdu svoje práce. Ještě pomalej. To tady nikoho nezajímá, keci v pleci. I banged your mom. I'll take you down, motherfucker. I don't.
me to prove I'm a tough guy to you. What a fucking pussy. A, už mi to pustí, už můžu dělat podle sebe, třeba. Počkej, co to bylo? Tak si musím vzpomenout, jak se co jmenovalo. Chcete mi si zahrát sám? Ne. Chci. Hej! Nemám motorku! Hajdli! A si pušíme tedy auto, ne? Tady hubu. Oh my god. Vrátím. Sice asi nebude v celku, ale vrátím. Co na co stojíš ty vole? Uni do prdele. Mejde, jeden. Slowly!
Co mi přijíždíš, hajzle? Jsem nějaký džurkovaný. What you got? All right. Cool. Tak jo, pyrolín, dneska už stačilo, no. Barak ještě nemám. Není nějaký baráček poblíž mě? Ten čau, čau. Ten hlavní umělec mě štve. Fando! Už mě s tou pracovitostí na nervy! Mám toho moc, pane doktore! Hodně nebožtíků! Málo kameníku! Pojď to spláchnout, fanouši! Pilot, nemůžu. Nemám asi něco splněný. Něco jen tak na přespání teďka. Když proč zas tyhle zase jsem nesplnil nějakou tutorialovou misi? Nic. Jo, to jsem tam četl něco takového. Tak příště. Dneska už musím končit. Až budu mít chuť zase blbnout. To máme. Už budu prázdný, ale vrátím.